takže úplně víte, co dalším udělal, prostě tady je hunting na pavouky. Neuvěříte, ty vole, pavoučí tornádo se blíží, tamhle, všechno, pojďte se podívat na pavouka. To křížák obecný, nevím, jak se jmenuje, asi David, fakt ještě se mi nepředstavil, takže je fakt velký, měří asi, centiák tělo, no, centiák čtverečnej, ne to ne, centiák na půl centiáku, takže můžeš jim ukázat to, je tady venku, vyndanej. Jo, je fakt pavouk úplně největšího stupně. Dáme sem nějaký fotky toho pavouka, úplně se ho zleknete, protože ty vole, to je fakt hovado, velký hovado. Takže jdeme hunting na další pavouky. Ty vole, našel jsem tady housenku, chlupaťáckou housenko, představ se nám. Jo, hezky, jo. Zajímavý, dobře, takže ještě ti poradím, ty vole, tady je nějaký brouček, představ se nám. Jasný, chápu, no, hej, tady je další brouk, představ se. Jasný, chápu, dobře, takže housenko, radím ti, abys utekl, protože tady, nebo utekla, nevím, co seš, ale takže tady jsou pavouci a ti se sežerou, ne sebe, ale tebe, takže uteč. Takže, ne, počkej, co jsi ještě říkal, já tě neslyšel. Jasný, chápu. Jdeme hunting na další pavouky. Jdeme se podívat do hlubokýho, bo tady něco najdem. Se bojím, že tady mě vyskočí křižák, vole, chlupatej a zalehne mě. Pak to je nebezpečný tohle. To je ještě horší, než být někde v Africe zahrabaný pod lesem. Tady to je hrob, ty vole, čo na ty rozmázlý pavouky všude. Nevidím tady nic, jo. Babíle to asi skončilo, ale že bychom mohli jít inspektnout nějakou pavučinu. Jdeme na reportáž ještě s housenkou. Takže housenko, pověs nám něco o sobě. Ty vole, jsi nějaká ostra. Já nemyslel tvojí srdce, já myslel tebe jako obecně. Vím, že jsi housenka obecná, ale jako celkově tebe, jako kapek. Ten byl dobrý. Tak jo, se s tebou nebavím, kurto. Vítejte u pokračování reportáže, tentokrát ze skateparku. Něco vám řeknu ohledně tady toho skateparku. Předtím jste slyšeli o pavoukovi, to možná nebylo tak zajímavý, ale teď to bude mnohem zajímavější, protože skatepark samozřejmě všechny zajímá. Takže tento skatepark se založil někdy před 4 lety, 5-6 možná, tak 5-6, a stál nějakých 6 milionů. A jako je to obrovský, no, jako na to, že to je tady v Katovech. Jsme docela jako rádi, že to je. Takže jo, tady máte fotku, protože samozřejmě teď je tma, nic není vidět, ale to nic nebrání tomu, abych... Ale to nebrání tomu, aby jsme tady natočili nějakou reportáž, takže... Tohle mě nezajímá, že jste vlastně tady. Takže v tomto skateparku můžu jezdit skuteráři, bajkři a skejťáci. Skejťáci se můžou vlastně, nemají nás rádi. No, bajkři prostě někdy taky ne, ale jsou lepší než skejťáci. No a skuteráři prostě to jsou kidi jenom a ty umí úplný hovno, tak a ty nemáme rádi my, takže. No a my jsme tady jediný dobří skuteráři a my jsme tady jediný vlastně v pohodě, protože nenávidíme jenom ty, co nic neumí, že je normální. A že jo, skejťáci, ale skejťáci jsou že jo blbí, protože oni se že jo jako nic neumí a stejně nadávají na nás, jo. My něco umíme, takže oni jsou ty špatný a bajkři jsou takový autiáci prostě, ty se dělají a no a ty prostě jsou úplně jiný, jo, takže ty jako prostě jsou v pohodě někdy, ale moc se nebaví, jo, jsou takový prostě autiáci, jak to říkám, a když jsou třeba dva, se baví jen spolu a prostě ze skyťáka ne, protože že jo, skyťáci nemají rádi nikoho, jsou to prostě zmrdí. No, tak skyťáky bych samozřejmě vymazal jako pes, jestli teda to je jasný, že jo, no, možná Niko ne, a Matyáš je ten moc jasný. No a bajkři jako možná bych je taky vymazal, ale docela se dají třeba Michale v pohodě, ale jako to taky moc nejezdí, jo, takže. Takže tak no. Tak, is that? Takže tak no. Tak, is that? Takže. No, tam je.
Takže tady máme Vaška, černý vlasy, taky má oči, hnědý, červenou pusu, zlaťovou barvu, má něco napsáno na mikině, Iron Knights Athletics, yeah. No, takže má červenou mikinu, má červený kaloty, má na nich napsáno Street Beats, beat. Takže má tady fila boty, krásný, potroch nahoru, tady má krásnou kaloty. Takže součástí tady toho skateparku je samozřejmě skatepark a atrakce. Ty jsou velmi důležité, protože pak bychom mohli jezdit. A nejdůležitější část, kterou nikdo nemá, pro normálně je pítko na vodu, takhle to stříká. A můžete si buď umýt obličej, nebo umýt ruce, a je to teda studená voda, ale měla by být pitná, nevím. Tady před na mikrofon, do studia. Předvede. Láďa Hruška. Předvedu, jak se pije. Děkuji za mikrofon. Pokračujeme ven ze skateparku, kde je koš. Koš je i nahoře, ale do toho seče. A tady je cedule, kde je napsáno provozní doba 1. rudma až 31. To mě nezajímá, protože teď je 1. srpna až od 1. října do 31. března je skatepark uzavřen, takže tam vlastně nemůžeme chodit. Takže už tam nikdo nemůže. Jo, takže je uzavřené, zajímavý. To teď je nějak 18. října pro veřejnost. Takže Mokrů je taky uzavřen. No, my tady jezdíme. Jo, to je vlastně my ho vlastní. Tak, určeno především pro mládež 15 let. A prostě když je vám do 15 let, tak musíte mít jenom průkazku námi, anebo provodu rodičů, jo. Takže noste si průkazky a vlastně pod 6 let se nikdo nesmí. Jo? A když je ti pod 18 let, musíš nosit helmu, chrániče a chrániče. No, to je velmi zajímavé, nic toho nedodržujem, samozřejmě. Ale kdo by ono? Ale já dodržuju tu, že nosím helmu někdy. Tak. Prskoumávačka, skatepark. No, takže tady vám ještě představím bazén. Tady to je vlastně část hlubokého bazénu, ne vysokého. Takže hluboký bazén má mind. Pak je tam jakoby střední, dejme tomu, ten má nějaký metr dva, nejsem babák. No a tady je nejmenší, který je nejlepší, ten má dejme tomu metr 20. Tady vlastně přijdu ze studia vlastně, tak dejme tomu, že to má tak, to je tak nějak takhle, počkej. Takhle. To je nějak metr šedé, a je to pěkný, no. Takhle se vlastně vylejzá, když nemáte koloběžku. Fakt, no, a tak, no. To je všechno. Takže pokud se vám tato... předávám mikrofon do studia. Alžběta Nováková, Skatepark Klatovej.